Čus, vítám vás u druhého dílu svého úžasného pozitivitou nabitýho pořadu. Dnešní věcí, co mě se, je totální neschopnost vlády. Já jsem úplně nechtěl zabíhat do těchto politických vod hned takhle ze začátku, ale dneska mě to fakt vytočilo, tak jsem si řekl, jo, udělám to. Co mě úplně naprosto se, je ta totální neschopnost vlády řešit covidovou krizi, která nepřišla před měsícem, ale přišla před rokem. Máme osvědčené metody, vyzkoušené z několika států, které fungují, ale naše vláda ne. Ta řekne, prostě uděláme nějakou random věc a budeme doufat, že se to spraví. Já se snažím v tomhle nebejt úplně jako pravověrný kritik vlády a vždycky se snažím na tom najít, jestli opravdu za to mohla. A já zjišťuju, že jo. Úžasným příkladem tohodle je budování očkovacího systému až v den, kdy přijeli vakcíny. To super. Samozřejmě, abych tady jenom nenadával, tak já jsem přemýšlel nad tím, jak vlastně tuhle odpornou situaci vyřešit. A napadlo mě teda jenom jediný řešení, který by na tohle fungovalo, a to, že se prostě prohlásíme, protože celý svět už toho nás ví, celý svět prostě nás za to má, a teď to konečně řekneme i my a stvrdíme jim to, že jsme rozvojová země. Něco prostě na úrovni Ugandy nebo Súdánu. A prostě celému světu deklarujeme, že jsme neschopní a že nám nic nejde. A prostě požádáme celý svět, aby to za nás vyřešil. Aby vyřešil ten náš problém, do kterého jsme se my sami uvrtali a ve kterém se teď jako rácháme a nevíme, jak z toho ven. Takže prostě UNICEF by se začal starat o české děti. Začali by se pořádat celosvětové sbírky, jako jste prostě měli třeba přispějte 100 korunů a zaplaťte tak malýmu Tutuovi v Súdánu oběd, tak to samé by bylo tady. Akorát, že prostě zaplaťte 100 korunů a dáte českému dítěti 5 roušek. Mělo by to i spoustu dalších výhod, jo? My máme třeba spoustu jako českých neziskovek, který takhle pomáhají, a Lékaři bez hranic, Člověk v tísni, ty by ušetřili za cesťáky. Namísto toho, aby se prostě trmáceli někam do Rwandy, tak pojedou do Chebu. Mezinárodní Červený kříž udělá ohromnou humanitární misi a začne tady budovat polní nemocnice a ty, na rozdíl od tý naší v Letňanech, budou skutečně obsazený lidma a lékařema a tak dál. A ještě bych to jako dotáhl dál a jak máme teď zavřený ty okresy, tak bych požádal mírové jednotky OSN, aby nám ty hranice okresů pomohly hlídat. Abychom ty lidi udrželi v těch okresech, tak budeme z letadel schazovat jídlo a základní lékařské pomůcky. A když ani to nepomůže, tak jim začneme schazovat zbraně a uděláme z celé České republiky takový obří battle royale. Jako pak samozřejmě tyhle mírové mise mají tu úžasnou dohru, že ty lidi, kteří můžou za tolik mrtvejch, většinou postavíte před Mezinárodní tribunál v Hágu, což by taky nebylo špatný. A jo, prostě proč to neuděláme takhle? Stačí udělat jedinou věc, přiznat to, že jsme neschopní. Ono to dává docela smysl, protože vzhledem k tomu, že my si ani nemusíme zavírat hranice, protože Němci, Poláci, Rakušani a Slováci se nás bojejí víc než my jich, což se naposled stalo v 15. století během husitských válek, tak prostě proč celou tu zodpovědnost nepřevíst na jiný státy? OK, to by bylo pro dnešní video všechno. Prosím vás, ještě neberte tyhle videa úplně vážně. Já si třeba na tyhle videa ani nepíšu scénář. Prostě si sednu a mluvím. A takže pro boha, neberte to vážně, tak jako třeba moje politické rozbory. No nic, napište mi dolů do komentářů, co dneska naštvalo vás. A uvidíme se zase příště. Mějte se. Čus.